Dobrý večer, dámy a pánové, já vás tady vítám za pořadatelskou agenturu Macháčková. Vítám vás na narozeninovém koncertu Vladimíra Gulíka-Luhánka, který oslaví úžasných 75 let. Mě je strašně těší, že jste si tady slyšeli takhle úžasný hodný počku a že to spolu s náma oslavíte a co nás dneska čeká. Čeká nás jako první kapela Prak, která má vůbec svoji premiéru. Jako druhý přijdou na řadu kapela Energie, dále bude krátká přestávka, jako host se tady objeví Michal Pavlíček, Kamil Střihávka, tak se můžete těšit na Vláďu Mišíka z ETC a konečně potom na Flamengo. Je to výjimečný koncert, koná se tady v Praze, koná se za týden 15. října v Brně s jednou malou obměnou, zatímco tady vystoupí jako první kapela Prak, tak v Brně vystoupí kapela Living Free, pro ní to bude taky premiéra, pak když jste na ně zvědaví, tak vás srdečně zvu 14.11. do Malostranské besedy, kde bude křtít svoji desku, takže určitě vás tam všichni rádi uvidíme, no, myslím si, že na to se těšit. A ještě mojí povinností poděkovat všem partnerům, bez kterých by se tenhle ten úžasný koncert asi těžko vydařil, a sice Rádio Beat, za mediální podporu, dále společnosti Technobank, Rokovému světu, Popmuzeu a společnosti Alfa 3 a snad se na někoho nezapomněla. Všem moc děkuji. Ještě také, ano, zapomněla, Kalupa Tara. To je taky děkujeme. A já už to nebudu vůbec prodlužovat a přivítejte kapelu Prak. Tak jo. Dámy a pánové, pan Vladimír Guma-Kulhánek. Let's
hned si hodím, jsem na stejný lodi. Stojí za zapásníků.
Kterou zpíval Ivan Kunt. Skoro se jmenuje Blue Dance. Thank you.
Osaka v rámci Energicetu dáme ještě takový nejkruxerovější song. A skoro se jmenuje Freedom. Oh,
Český národ a pro populární hudbu obecně. Thank you.
Time of the station.
teďka my jsme chtěli za energii Dumovi popřát, máme takový malý překvapení. O který teďka běží dokument, nebo vlastně film. A na tu pasu jsem si normální z gumy, myslím gumovací, takový uříz jako tenký plátek a toho slova jsem si nalepil takhle místo značky, jak je Fender nebo něco, tak jsem si dal tu gumu. A to je to dostal v mrtu, to je docela dobrý. Zásadního rockera České republiky. K nám na tohletu stage, aby pokratoval Gamu Gumovi. Tam na tomu význačnému vyvolil. Nikdo než Kamil Střihavka! Smile on her and hide on me. I tell her.
Děkuju. Tak se to hezký večer, trošku dolej, já doufám, že kyslík tady. A já jenom budu mít takovou promluvu k panu osvětlovači, on totiž nebyl na zkoušce. Tak já nemůžu takový to, jak to tady takhle běhají, ty diskuškový koule, a potřebuju takový to světlo, protože já budu nárožový čtenář těch textů, který jsem zapomněl. Takže bych poprosil, kdyby mě za ten hezky osvítil. A teď tam mám hlavu, jo. Tě můžu něco ze strany? A tady mám taky světý? Jo, tady tak jasně, můžu sahnout. Děkuju za pochopení. Thank you.
a ještě trošku Španělku. Všechny svíce a opevněte svoje těla, vy, kterým srdce skalila.
jistiny než, ať padám do hrobu, nevadí, že slepnu mlá, já jenom jdu a tu, o vodost dělím z hlavy, ve pase k mývám zůl. Thank you.
Thank you.
všechny zdraví a vidíte.